Srdečně zdravím a vítám ženy ve znamení štíra u výkladu na měsíc květen. Děkuji vám všem za pozornost, budu ráda i za lajky a komentáře. Vyložím jednu kartu, která bude společná jak pro vás, tak pro muže. Mám krásné nové karty, oráklové. Tak co nám vyšlo? Anima animus. Muž a žena. Tak já to... Já k tomu jenom přečtu pár slov. Nicméně, myslím si, že je to celkem jasné, ale... Anima animus, ženská stránka v muži a mužská stránka v ženě reprezentují jednotu protikladů. Mm-hmm. Takže jednota protikladů, takže pojďme si vyložit pro vás, pro ženy. Já nejprve na této straně udělám výklad pro vás. Takže uvidíme, která stránka ve vás převáží, nebo zda to bude v rovnováze. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Otočená osmička hůlek. Vypadly mi karty dvě. Otočená osmička hůlek. Otočené eso hůlek, otočená hvězda. Co k tomu dodat? Květen nebude úplně váš zářný měsíc, že by vás čekalo něco nového, že byste si plnili vaše sny. Uvidíme, doložíme si ještě jedním balíčkem. Na spodku také otočená. Je to hodně taková energie pomalá, kdy se snažíte, otočená sedmička hůlek je, snažíte se vyhýbat překážkám, které prostě na vás přicházejí z toho reálného života, kterým se snažíte nějakým způsobem vyhnout. Otočený vůz, otočená desítka pentaklů a minulost, ďábel. No až pod tím ďáblem je královna hůlek, což je... krásná energie ženy, která, bych řekla, v tom květnu opravdu nebude moci rozvinout ten potenciál, který v ní je. Naopak ten květen bude stagnující, nikam se nebudete posouvat. Jen toho ďábla tady vnímám. Jako... Nemožnost se posunout dál, ale ve smyslu opravdu posunout se dál tak, abyste byli spokojené. Ten ďábel je něco, co se týká minulosti, jako kdyby vás prostě v tom květnu, já to řeknu tak, jak to tady cítím, jako kdyby vás v tom květnu prostě dohnala minulost. Dohnala minulost, kdy se vám možná rozsypal vztah nebo jste nedošli do nějakého spokojeného štěstí. Čili ten květen pro vás teda nebude úplně příjemný, takže podíváme se ještě dalším balíčkem, kde jsou jenom kočičky, proč nám vyšly tyto karty k... těmto mužským a ženským principům. Dáme si ještě jednu řadu, aby to pochopila teda i já, proč nám takhle ty karty vyšly. Každopádně bude tady zadržená energie, protože budete řešit, mám pocit, něco z minula, nějaké překážky, kterým se nepostavíte čelem, ale budete se snažit nějak se jim vyhnout, vyhýbat, čili možná i takticky, možná, že převáží spíše takový ten ženský princip, trošku jakoby ne se s tím prát za každou cenu, ale nějak malinko to obejít. Tak uvidíme. No, otočená věž. Rovnováha. To ukážu ty karty.
ještě na trojka pentaklu, no. Je mi líto, v tom květnu se prostě nikam nepohnete, naopak budete mít toho dost, abyste jakoby zvládli se vyhnout všemu tomu, co tady je, ale ta věž tady je, ta věž, si k tomu ještě teda doložím, na mě působí, že to, co tady je, se stejně sesype, protože to nefunguje, to, co tady teď je, jestli to je energie, kterou teď prožíváte, ale pořád nemám odpověď na otázku, proč vyšel tady ženský a mužský princip. Možná proto nám ty karty vyšly, že vám chtějí říct, že se to nakonec celé sesype, ale dáme si teda ještě otočený velekněz, no. A devítka poháru. Tak to je, nakonec je to příjemná karta, devítka poháru, je spokojenost, čili ta energie, která je tady poměrně těžká, náročná, možná, že to jste teď měli nějaké náročné období nebo náročné chvilky, kdy se nedalo opravdu říci, že byste měli na ružích ustláno. Ani v tom květnu se neposunete dál, a to z toho důvodu, že je tady ta věž, prostě když něco padá, když něco končí, tak hned neznamená, že začne něco nového, ale to, co vlastně vám ty karty chtějí říct, že to, co padne, to, co tady nefunguje, že jste měli pocit, že možná necítíte v sobě rovnováhu mužského a ženského principu díky tomu, že tady byla taková energie, kdy z minulosti možná jste řešili překážky, které vám bránily se posunout dál, tak vlastně to se celé sesype. To, co tady se celé sesype k vaší spokojenosti. Je to taková zajímavá energie. Mám pocit ale, že se to sesype v takovém jakoby nečekaném rychlém okamžiku, že s tím možná ani sami nebudete počítat, že taková ta disharmonie, disbalance, zadržená energie, nezdravá energie, kterou si možná nesete z minulosti, že to prostě v tom květnu se celé sesype a že vy z toho nakonec budete mít dobrý pocit na spodku balíčku. No, tak to mám radost, dobrý pocit. Tak esohulek, prostě přijde ten nový start. Jo, to esohulek tady je otočené, tady je vlastně po druhé ta karta kolo štěstí. No, tak to je dobrá zpráva. To kolo štěstí bylo i tady na spodku balíčku. Myslím, otočené. Kdy prostě bych řekla, že vám osud úplně nepřál, ale tím, že se to celé sesype, tak to kolo štěstí se otočí směrem ke štěstí. Otočená sedmička poháru, otočená osmička poháru. Čili tak nějak se to uděje bez toho, abyste na to měla vliv, a tím pádem budete mít možnost, aby ten ženský a mužský princip ve vás se nějakým způsobem vyrovnal, nebo abyste mohla objevovat jiné principy, než řešit tady ty těžkosti. Takovou bych řekla v podstatě i smůlu, jo, to kolo štěstí otočené tady pod tou královnou hůle. Takovou smůlu, jo, že i to období toho neštěstí prostě jednou skončí, tak to na mě působí. Čili ten květen bude nakonec pozitivní v tom, že se to celé sesype, ale myslím si, že si budete ještě odžívat kus tady té energie, která tady prostě byla. Co vám karty radí? Točená trojka pentaklů. No, tak ta věž je tady po druhé. Opravdu bez toho, aniž byste na to měli nějaký vliv, tak se
sesype to, co nefunguje, to znamená toxická energie, nezdravá energie, kterou si nesete z minulosti, vyhýbání se všem těm překážkám, pocit, že se vám nedaří, že si nemůžete naplnit své sny, to prostě padá v tom květnu. Král pentaklů. Je tady mužská energie, bych řekla z ničeho nic, jako rada. Možná proto, abyste našli v sobě rovnováhu mezi těmito dvěma principy a uvažovali o jiném typu muže, o králi pentaklů, který tady nám takhle vypadnul. Takže to je rada. Dáme si ještě jednu radu. Je to takový, bude ten měsíc teda pro vás opravdu, co se týče změn, rychlých změn, opravdu takový hodně překvapivý, těžký, bude to takové ráz na ráz, ale takový opravdu sešup. Takže ještě jednu radu si dáme. Jsem ochoten se měnit a růst. Když jsem připraven učinit ve svém životě pozitivní změny, přitahuji k sobě všechnu potřebnou pomoc. Ta potřebná pomoc možná přijde od tohoto krále pentaklů. Každopádně to, co je tady, to těžké, nezdravé, to opravdu padá bez vašeho přičinění, aby byl prostor pro oba dva principy, mužský a ženský, ve vás. Takže to je vzkaz pro vás. Vítám muže ve znamení štíra. Máme tady kartu, která je společná jak pro vás, tak pro ženy. Je to anima, animus, muž a žena, mužský princip a ženský princip. Co k tomu dodat? Já jenom přečtu rychle vzkaz. Anima a animus, ženská stránka v muži a mužská stránka v ženě. Takže pojďme si k tomu doložit. Uvidíme, jestli ty karty budou podobné jako u vás. Tak teď mi tady vypadly, tak já sem dám. U vás je také tady vidět dost velká zátěž a nemožnost, otočené SMEčů, nemožnost dojet tam, abyste měli dobrý pocit ze sebe, abyste byli i oslavováni. Já se dám ještě jednu kartu přeci jenom. Oslavování. Je tady těžká energie krále mečů, což je vzdušná energie, vůbec ne pro vás. V tom květnu vy se budete snažit rozumem řešit vaše problémy, které tady jsou, naprosto chladnou hlavou, logicky, a to proto, že už toho všeho máte prostě dost. Ano, sedmička pentaklů je moc hezká energie. Už toho máte všeho dost, tak logicky se zastavíte a zhodnotíte si, co se vám podařilo, co ne, zda tu zátěž, kterou táhnete na zádech, zda se vám to vyplatí a zda ta úroda na tom stromě, zda je tam dostatek jablek, protože jste opravdu udělali toho hodně, aby ten strom měl velkou úrodu, ale mezi tím vás to trochu zavalilo. Je to tato energie. Otázka je, proč tu máme mužský a ženský princip. Ve vás teď převáží ten mužský princip. Mužský chladný princip, chladné analýzy, bych řekla, bez kapky emocí. Na spodku balíčku. Ano, otočení milenci, sedmička mečů, otočená dvojka holí. Protože máte pocit, nebo jste měli pocit, že se vám úplně nedaří v oblasti lásky, v oblasti emocí. Měsíc je tady, no, otočený soud. Je to něco, co se neustále opakovalo. Já si k tomu ještě doložím další karty. Čili u vás převáží ten mužský princip, nebude to také v rovnováze pro vás, protože vy budete úplně v jiné energii v květnu. Nedá se říct, že byste rozproudili vaše emoce nebo uvolnili, naopak budete s chladnou hlavou řešit svoje pracovní problémy, svoji životní zátěž. Zda se vyplatí to, co děláte. Rytíř mečů zase, ano, je tady hodně mečů, hodně přemýšlení, jak se posunout. Šestka pentaklů. Královna hulek.
Je to krávna hulek se nám objevila i u žen. Takže pro vás je tady femme fatale, která tady je přítomná v květnu. Já se teda ještě doložím. No, otočená dvojka mečů. Ta žena tady nějakým způsobem je přítomná, ale bych řekla, že této ženě nebudete věnovat pozornost. Naopak bude tady taková chladná energie vůči této ženě. Já se tam mám teda ještě jednu kartu. Chladná energie. No, ďábel. Tady dáme ještě jednu otočená pětka mečů. Chladná energie. Ta žena, která tady s tou energií, bych řekla, se nám tady úplně, jako kdyby jsem, ona tady je, ale nezapadá do toho vašeho modelu, který tady bude v tom květnu, kdy budete prostě řešit svoji zátěž. Je tady taková nezdravá energie kolem této ženy, ale nemyslím si, že nemá to, nepůsobí to na mě, že by ta žena něco takového tady tvořila. Na mě to působí, že je to pro vás žena velmi přitažlivá s tím ďáblem i po sexuální stránce, ale vy nějakým způsobem teď vůbec tyto věci nebudete řešit v květnu, budete řešit svoji zátěž, svoji práci. Já si tam dám teda ještě jednu kartu k té ženě. Tady je ty krávně hulek. No a točená trojka pentaklu. Opravdu ta žena o tom ví, že je pro vás velmi přitažlivá, ale svým způsobem vy se o tu ženu teď nebudete zajímat vůbec. Ta žena pro vás teď jako kdyby nebyla. Tím způsobem ona, co se týče té svojí přitažlivosti, toho svého sex appealu, jako kdyby ho nemohla vám nabídnout, ani vám ho nějakým způsobem se přiblížit. Svým způsobem tato žena v těch svých aktivitách, kdy vám možná nabízí svoji energii, svoji přítomnost i svým způsobem sex, tak ona prohrává, ne proto, že by se vám nelíbila, ale prostě proto, že by teď vůbec tuto ženu ani nic podobného řešit nebudete. Vy budete řešit tu desítku hůlek s naprosto chladnou hlavou. Si potřebujete vyřešit svoje bytí, svoji práci, svoje peníze. Čili ta žena svým způsobem ty svoje aktivity, jakoby ten svůj náboj, to, co vám nabízí, vlastně ona ví, že ve vašich očích prohrává nebo prohrála. Není to kvůli tomu, že by nebyla přitažlivá, že by se vám nelíbila, ale jednoduše proto, že vy teď budete řešit úplně něco jiného. Ano, otočená čtyřka hulek, otočená síla, osmička pohárů. Tak, co vám karty radí? Co vám karty radí? Čili ten mužský a ženský princip prostě ve vás převáží v tom květnu, naprosto chladná logika, ale karty vám radí, trochu tam taky zapojte emoce, je tady rytíř pohárů a dvojka hulek, možná rozmyslete se, co chcete, jestli skutečně chcete být tím chladným mužem, jakoby i chladnokrevným, což je úplně jiná energie, než kterou vy potřebujete ke svému znamení. Nebo jestli máte být tím rytířem poháru, také byste si rozmysleli, jakou cestou se dáte, že máte na výběr. No a tak ta krávna hulek je tady po druhé. Takhle, jak mi to padlo otočená, no tak já to ukážu, tu ženu. Takhle nám to padlo. Opravdu mám pocit, že a karty vám to i radí. No. Ta krávna hulek jednou tak, je to ta dvojka hulek. Prostě rozmyslete se, zda tu ženu přijmete nebo nepřijmete, zda budete chladnokrevně reagovat nebo zda prostě budete nabízet pohár. Jsou tady dvě ale úplně jiné energie, které mají vliv na energie této ženy,
která tady je svým způsobem, ne, že by úplně na vás čekala, ale ona ví o svých kvalitách a ona má pocit, že ve vašich očích prohrává, protože vy samozřejmě jí nenabízíte nic. Vy jste teď jakoby v té energii, nebo budete v té energii krále mečů, ale karty vám říkají, přeci jenom rozmyslete si, máte možnost nabídnout pohár nejen této ženě, ale obecně být v té své emotivní energii nebo v té energii toho chladného krále mečů. Co vám karty radí? Jsem v centru klidu a míru. Pohled do mého nitra v sobě neskrývá žádné nebezpečí. Pokaždé, když se do sebe podívám hlouběji, naleznu neuvěřitelné krásné poklady. No, tak jako pro vás ten král mečů úplně není ten pravý poklad, ale karty vám přece jenom radí, rozmyslete si, co chcete. Zda budete v květnu chladný muž s chladnou hlavou, bezcitný, nebo zda budete v té roli rytíře poháru. Mějte se.